Zdurbuštíci, já jsem Radour a pokud mě neznáte, tak už jste mě asi poznali, protože já jsem Radour, vítám vás tady v obležení oveček. Obležení oveček jsme tady v našem krásném lese, no teďka už v našem lese, kde jsem se vygeneroval. A řekl jsem si, když jsem tady nový v tom zaplay, tak jsem si řekl, že by bylo asi dobrý, abyste mě poznali na nějaký tý normální sérii na Minecraftu. Řekl jsem si, že bych mohl nejdřív točit nějaký mody, že jo? A tak jsem si řekl, že bych mohl prostě natočit nějakou normální sériku, abyste mě více a více poznali a nebe asi zabít ovečku, protože potřebuju vlnu. Dej mi vlnu. Utop se, udav se, výborně, super, máme vlnu a maso, což jsem chtěl. Tak, nejdřív jsem chtěl vlastně dřevo. Vygenerovali jsme se tady v tom nádherném lese, fakt nádherném lese, tady máme džungli. Což je naprosto geniální, protože jsem přemýšlel, že bych se ubytoval někde v džungli, postel bych si tam něco geniálního. Ale zase na druhou stranu, já mám rád hrady a takový ty normální lesy, tak to bude veliký dilema, kde se ubytuju. Jako teďka to bude vlastně jedno, bude to naprosto jedno, kde se ubytuju, si myslím, protože to bude fakt jedno. Tak sluníčko nám vlastně teďka vyšlo, což je taky dobrá zpráva, když se to tak veme, dobrá zpráva, nezačíná noc. A teďka vykupujeme si ty, jo dobrý, tak, nenecháme tady UFO strom, jako nechává každý druhý hráč na nějakém free Minecraft serveru. Tak, to nebudeme řešit, tamhle vidím rovnou, hele, stony, tak já tam jdu, abych nemusel tady kutat hlínu, to není stone, tak nic. Tak, já si udělám crafting table si uděláme. Tak, rovnou si uděláme dřevěný krumpáčík a uděláme si díru tady do tutý skály, aby jsme rovnou získali cobblestony a mohli jsme si rovnou udělat nějaký kamenný set. Kamenný set si uděláme. Kamenný setík. A ještě úplně mimo tuto točení. Úplně jsem dostal infarkt, když mi náš obrovský pán, modlím se k tobě, na kaši napsal, že mě přijímá do tuté nádherné skupiny. Úplně jsem dostal infarkt, válel jsem se po zemi. Tekla mi pěna od huby, nekecám, tekla mi pěna od huby, musela zasahovat sanitka, všichni, celá ulice se na mě koukala, jak se tady svíjím, tvoje dneška se mi všichni smějou a říkají mi pěnivec. A tuto by asi mělo stačit, já to tady zahladím takhle, ať tady neznečišťujeme prostředí, ať mě za to nikdo nenařkne. Tak, dobrý, hele, rovnou si uděláme... Teďka jsem si normálně vzpomněl na reklamu na Pampers, nevím proč. Koukám na ty sticky, jenom si vzpomenu na Pampers, to je jedno. Já jsem chtěl teďka udělat si krumpáč, že jo? Sekirku, přesně tak, pak nějaký ten meč, mečouna potřebujem. Tak, výborně. A lopatku, to nám krásně vyšlo, na lopatku ještě. Super. Tak, sebou si vezmu crafting table, všechny své saky pakete, všechno co mám, všechno co vlastním. A asi se vydáme do krutého světa. Do světa, kde nás nikdo nemá rád a kde známe nikdo není. Chtěli by to nějaký ovečky, nějaký maso, něco, aby jsme mohli přežít aspoň jeden den, jednu noc, aby jsme se mohli v noci nažrat něčeho dobrýho, co to tady. Králice, zajíce, do nich, zabít, masakr, ne. Proč na mě koukáš takovýma hnusnýma králičíma očima, to je roztomilý, kurste. Ne, proč ti uteklo to mimino, ahoj. No ty zík sežrání, tebe zabít nebudu, ty nebudeš dneska na večeři, až zítra, až vyrosteš. No, pojď sem. Nedívá se. Tak. Výborně. Teďka se tu ten zajíc stane Batmanem, protože viděl smrt svojí matky. hele, vejce, vyrostlý vejce. Super. Tak, hele, tady bude, to bude jídla, panečku, v noci, paráda, sebral jsi to. Další slepice, super. Tak, dobrý. Dobrý, tady, neříkej, že to je puklina, hezky, toho ironu, toho uhlí, no já jsem v ráji a vří, výborně, lepší to být nemůže. No, může to být lepší, pokud najdu ovečky, pojďte ke mně, ovečky, prasata, hezky, tady to je hezký, tady to je nádherný. Tu ten sraz, no to je geniální. No to je geniální, pojď sem prase, to bude hostina, panečku, zvu vás všechny na večerní hostinu, bude u mě pod stromem v 9 hodin večer. Buďte tam, všichni jsou zdáni, basa piv sebou. Tak, tady se asi ubytuju, ježiš, to mi připomíná jeden můj Minecraftový svět, který jsem mýval. To už je hodně dávno. Ale úplně mi to připomíná můj starý Minecraftový svět. Fakt nepředstavitelně. Opravdu nepředstavitelným způsobem.
Tak, tady si asi uděláme takhle vchod. Tak, parádička, tady to vykutám. Přesně takhle to vypadalo. Tady jsem měl takhle okno potom. No, to jsem zrovna neudělal hezky. To je jedno, to se zalátuje, to vůbec nevadí. Počkej, já to takhle zalátuju celý, já jsem to udělal špatně. Já ten vchod musím udělat sem. Protože tady vlastně nic není, že jo, tak co bych tam dělal? Tam bych měl maximálně nějakou vodní koupel, kterou momentálně asi nechci, že jo, tu nechce momentálně asi nikdo. Uhlí si rovnou vykutám, což je dobrý, tady mít rovnou uhlí. Já si udělám asi dvojitý vchod takhle, dvojitý dveře si uděláme, aby jsme měli krásný průchod. Takže se mi pak nechce předělávat ty dveře. nechce se mi pak tady předělávat ty další futra, jo. Tak uděláme si aspoň trošku větší skulinku, aby jsme tady mohli kde vařit a mohli kde spát. Vlastně spát ještě nemůžu. Což je škoda, ale já se ještě tady porozlídnu, jestli náhodou asi skrýnu z úřadnice. Kdybych náhodou se ztratil. A kouknu se tady po okolí, jestli náhodou není někde nějaká ovečka. Jestli tady na mě nějaká nevykoukne. Abych ji mohl stáhnout z kůže. No, další králíci, zajíci, všechna ovec. Ale další, ty vás tady je. Ale žádná ovečka, nikde žádná ovečka. Ani vidu, ani slechu po ovečkách. Nikde nic, ty. Nikde nic, žádný mečení, žádný bečení, žádný bučení, žádný králičení. Nic, nikde nic, ty. Já se vrátím, asi budeme dneska bez spánku, no. Tak asi budu... Oh, viděl jsem dobře, to byl pumpkin. Nebo měl zase šálý zrak. Byl to no paráda, máme dýni, buřtíci, máme dýni, bude hel... No tyjo, těch tady je. Paráda. Máme dýně. Jsem nejšťastnější člověk na světě. Máme dýně. On má červený oči. Utíkejme rychle přijde pryč. Máme dýně. Super. Tak ty máme domeček, že jo? Domeček, náš stromeček, paráda. Asi si je rovnou zapálím, protože ty pumpkiny jsou geniální. Dáme si jednu na hlavu. Jej! Super. To je geniální. Já přesto nic nevidím. Kdo to vymýšlel toto? To je růzo. Já přesto fakt nic nevidím, no a trošku. Já vypadám. Ježišmarja, já to musím sundat, to je hrozný. To je úplně outfit, fuj. Aušus. Tak dobrý. Tak, tady to vykupeme, ještě jednu kostičku tady doprava. Doufám, že tady nic nevykopu. Ono to je docela široký, no tady už moc ne, ale to je jedno. Když tak se to nějak rozšíří, já přemýšlím, že bych se tady uhnízdil, protože tady to fakt vypadá hezky. Tady by byly potom doly a tady bych si pak postavil nějaký domeček, protože já rád stavím domečky a hrady a celkově by to tady mohlo vypadat hezky s tím smrkovým. O, začíná noc. Rychle všichni pryč. Crafting table si sem dám, takhle. Výborně. Tak, rovnou si uděláme dvoje dveře. Já si nenakutal žádný dřevo, tyjo, rychle pro dřevo, protože to by se nevyplatilo nemít dveře. To by se pak nevyplatilo. Já bych chtěl ještě to černý dřevo. Ještě před tou nocí, než začne nějaký černý dřevo tady, hele, tady třeba je jeden krásný stromeček. Ten půjde nádherně, ten půjde. Pojď, hele, tebe vemu, tyjo. Kládovče jeden, parádička. Tak, další den bych se asi kouknul tady někam po okolí, jestli přečkáme noc. A jestli tady náhodou něco bude, nebo nebude. To si myslím, že je teďka v dohledu budoucna, ale ještě bych mohl tady pak sezbírat nějaký semínka a rovnou si tady zasadit nějaký ty chlebíčky, chleboňky. Tak, rovnou si uděláme ještě, počkej, takhle, výborně, uděláme si ty dvířka. Takhle, super, ty jsou hezký dvířka tu ty, jo. Proč jsem si udělal 6, ježiš, já jsem zvyklý na ty staré verze. Hezký, to je hezký, ty jsou hezký, jsou vážně hezký, takový komorní. Takový hezký, takový, bravissimo. Tak, dobrý. Tak, tuto zničím, dám si se takhle místo toho kablostnu, protože jsem strašný bundičkář tuto, ten nemohl bych mít prostě polovinu kablostnu na polovinu stůlnu, prostě mi to přijde odporný. To samý tady o tuto hřejšku, tady to prostě nemůže být. Tak, dobrý. Takhle sem dáme cobblestone. Tak, výborně. Já to takhle vybouknu celý, takhle. Tak, super. Tak, to by mohlo být, rovnou si to tady osvětlím, protože, tak. Tak, rovnou dám ty torčky tady po tom svým okolí, ať se mi to tady teďka hned k večeru všechno nespoune, protože... Začíná noc! Všichni se schovejte. Tak, já to tady rychle osvětlím, osvětlíme to tady.
Tak, dobrý, doufám, že nepřijdou žádný jehovisti, když tady zasazují ty svíčky do země. Tak, když tak přijdou, a je vyženu. Tak. To by bylo, to by se měli osvětlený, doufám, že dostatečně, ještě tady jednu dám takhle. Tak, dobrý, no, ono nám vystačilo akorát, super. A ty máme rovnou sazeničky, tak já je tady rovnou zasadím, hele, když už je, hele, já mám ještě, já mám tři, hele, tyjo. Docela hodně masa máme, tady slyším psy, což je super, vlčky teda, tak si můžeme rovnou ochočit potom někdy psíka, až budeme mít v budoucnu kostičky. Kostičky, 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 teď jsou, kostičky jsou super. Kostičky jsou a vždycky byly super. Tak, jsem vyhodil uhlí, to jsem zrovna nechtěl. Tak, tady si to osvětlím, osvětlíme to tady krásně, tak, ještě vevnitř, takhle, naší krčmy. Tak, super, tak, zavřeme dveře. Tak, já to vlastně posunul celý úplně pryč, ty dveře, tyjo, tak vlastně oni jsou vlastně takhle, že jo, a takhle. No, já to vlastně posunu ještě takhle o jednu, ať to vypadá mohutnější, ty, ten vchod. Tak, to vypadá mnohem líp to vypadá. Tak, já si uděláme takhle pecičku si uděláme. Já si strašně potrpím na to, abych to měl prostě strašně útulný. Já jsem to úplně všechno vyhodil, ale to je naprosto jedno. Mám rád útulní věcičky a všechno si krásně dělám úplně do detailu. Tak, dobrý. Tak, tuto si sem takhle dáme. Tak, vypalujeme, super. Já si jdu teda, někdo mi to schodil, nebo tady někdo nechal zdarma torčku, jako. Zdarma torčka, nech vemte si. Tyjo. Tak, teďka se docela bojím, protože už je noc. A tamhle je creeper. OK, nějaký rady, já vůbec nevím, co s tím mám dělat, on je totiž otočený za... Oh, on se mě všimnul, jsem v klidu, kde je? Bu. Jo, nevidím, on nevím, kde je. Změnil pozici, oni se přeskupují, budeme radši tady doma zavřený. já to tady zatím zvětším, to tady aspoň takhle dozadu, to zvětším. A asi si tady udělám ještě jednu místnost, která povede do podzemí. Abych to neměl všechno v jedné místnosti takhle hnusně. Asi bych to zakomponoval tady doprava někam, takhle bych šel. Takhle, tady udělám další místnost a tady bude vchod do podzemí, kde uděláme teďka, asi hned začnu kutat, aby jsme měli hned nějaký ty ory a nějaký ty uhlíčka, nějaký ty irony. A všechno, aby jsme měli, ale hele, uhlí, hned o něm mluvím o uhlí a už je tady, už se tady naskytlo. A už je tady, už mě tady otravuje. Říká, hranoure, vykopej mě. Ne, počkáš si. Tak, my se teda asi koukneme tady dolů. A já si teda asi nejdřív tady udělám pořádek ve svém inventáři. Tak, asi si rovnou dojdu, hele, pro... Já si ještě neudělal motičku, já si dojdu tady pro jídlo, rovnou si tam vypalovat další. Udělám si motičku, abych měl na další den, abych na to pak nezapomněl, aby proto chceme pak sázet vlastně ty semínka, který uděláme tady venku. Já jsem je chtěl teda dělat teďka v noci, ale jak tam je ten creeper a já nevím kde je, on tam bude i přes den, ale strašně se ho bojím, tak tam radši nepolezu. Prostě se ho bojím, tak proč bych tam lézl, jo? Proč bych dělal hrdinu? Ale já dělám hrdinu, jdeme tam, já se ho nebojím, ne, počkej, já si nejdřív doplním životy. A jdeme na něj, nejsme přece žádný ořezávátka, teďka jsem se otevřel dveře, no to asi nevadí. Tak, já jdu na něj, vyby... Tyjo, vás tady je, ou, pavouček. Ale kde je ten creeper? Hele, pavouku, pojď, kde je ten... tady je, pojď. On nic neudělal, žádný škody. Jako vážně, i on byl ve vodě. To je loser, on se odpálil ve vodě, no paráda, my jsme ho zabili. My jsme nejlepší, doopravdy musím si zatleskat, prostě my jsme nejlepší, jej, my jsme nejlepší, super, tak dobrý, tak to už si rovnou můžeme tady udělat ty semínka, rovnou si, další pavouk, tyjo, tady to je nějaký pavoukovatý mi přijde, co to je, ten černý, ty na mě útočíš, on mě kouše do nohy, nech mě bejt, jasný? Ten tvůj růžovej nos nevypadá důvěryhodně. Nekoukej na mě, nechoď ke mně. Já si myslím, že půjdeš pryč. Běž pryč. Nech mě být. Tak, dobrý. Tak, jsme obklopeni zvěří. To je hrozný. Si můžu založit zvěrymec tady. Já budu prodávat somlíky a všechno. Tak, já si ty... Zase na mě kouká, já z něj mám strach, já z něj mám husinu. Já z něj mám husinu, tyjo, z toho růžovýho... Fuj! Já se na to nemůžu koukat.
Dobrý, hele, já to tady rychle zasadím a rychle půjdu zpátky domů, protože já se toho fakt bojím. Tak, tady si to takhle dobrý, uděláme si asi další semena, protože semen není nikdy dost. Tak, zasaď to, výborně, a jdeme pro další semínka. Tak, no tak, jenom jedno, no to je hrůza, aspoň dvě. No tak, tak ne. Tak, jedno, hele, super, paráda. My máme vlastně ty pumpkiny, že jo, tak já si je můžu zasadit rovnou tady. Tak, rovnou si je tady zasadíme. Takhle, tady vedle třeba, takhle, 4 myslím, ne, 8 jsem si jich udělal, tak já to rovnou, počkej, tuto zničím, tu torčku dám třeba sem. Jak to tady udělám, nějak sofistikovaně, aby to nějak vypadalo, počkej, tak tuto takhle zničím, takhle, dobrý, tak, doufám, že se ke mně nikdo neblíží ze zadu, tady, ježišmarja, nech mě bejt, jdi pryč, co chceš, já nic dobrýho nemám, no nekoukej na mě. Ježišmarja, víš co, počkej zajíci, počkej, co já ti dám, hele, já ti dám dřevo, nech mě bejt, vem si dřevo a jdi pryč, tak, dobrý, už mě asi nechá bejt, chtěl dřevo, tak, já tady zasadím ty pumpkiny, dobrý, ty by měly asi růst, on to nechce, no, nelez na to, jdi z toho pole pryč, počítám do tří. 1, 2, aspoň se na mě koukni, když s tebou mluvím, 2,5, 3, jsi moje večeře, máš smůlu, ne, potom, tak, no, ani maso mi nedal, to je hrůza tohle, to je fakt, doopravdy, fuj, doufám, že se na ně jdu koukat na nějaký ochránci přírody, protože to byla holá vražda, tak, teďka asi ještě tady jednu takhle zasadím a ještě bych mohl tady jednu takhle a takhle, dobrý. Tak, už by to chtělo, hele, za chvíli začne den, paráda, super, tak to bychom se mohli někam vydat. A myslím si, že bych se vydal tady někam rovně. Tomu si to ani nevzal, to prkno, no to je hrůzo. Tak, já si ještě dojdu vypálit masíčko, masíko si vypálím, takže se mi vypálilo těch 7 stejků, nebo kolik toho bylo, 7 stejků, paráda. Já bych si mohl udělat hele bednu, když už teda někam půjdu na nějakou výpravu, tak abych sebou netahal ty věci, tak si uděláme dvojitou bednici. Tak, parádička, paráda, super, dvě bedny, tu dáme tady naproti, bych jí dal. Tady jsem to neosvětlil vůbec. Tak, dobrý, sem si dám takhle ty pumpkiny, že jo, všechny tuto harampádí, co nepotřebuji, to je jako no... Cože to je? Rabbit's food! No, ježišmarja. Ještě jsem mu utrh nohu, no fuj. Jo, tady mám těch 7 stejků. Tak, výborně, to se tady bude smažit. To si vemu. Děkuju, tuto dám sem, paráda. Tak, teďka půjdeme, tak ještě nepůjdeme, počkáme na to světlo. A pak půjdeme teda někam dál do divočiny, koukneme, jestli tam nebudou nějaký ovečky, aby jsme měli konečně aspoň něco, aspoň nějaký ty vlny, aby jsme mohli mít tady někde krásnou a červenou postýlku. Nejlépe dvojpostel, ale to asi mi nebudu. Tak, chtěl bych už postýlku, abych se mohl v noci krásně vyspat a jsem rád, že jsme našli teda ty pumpkiny, protože já mám pumpkiny rád, já jsem z nich úplně udělaný, já mám prostě pumpkiny rád. Škoda, že z nich nejdou dělat pumpkinový koláče a tak, to by bylo super. No, proč je tady hlína, nemám rád hlínu, nesnáším hlínu, hlavně, že mám lopatu a kopu to krumpáčem. Tak, to zničíme, paráda. Tyjo, za chvíli mi odejde krumpáč, tyjo, chtěl by to už konečně aspoň nějaký ten iron, protože ten vůbec žádný nemá. To se mi vůbec nelíbí, ale vůbec se mi to nelíbí, že nemá. No super, je po krumpáči, super, paráda, krádhera, nic lepšího se nemohlo stát, než se mi zničil krumpáč, doopravdy, nic lepšího se stát nemohlo. Tak, dobrý, kde mám, tady mám, dobrý, to jsem chtěl, udělám si ten krumpáč a asi se vydáme, protože už asi začal den, vydáme se dál. Tak, skrýmul jsem si ty souřadnice, asi skrýmul ještě jednou, tak, dobrý, tak asi už máme den, že jo, nebo ještě ne, jo, teďka svítá, super, tak za svítání vyrážíme. Kupředu, držte mi palce bruštíci, palce u nohou, palce u rukou, palce všude, kde máte, pokud máte 6 palců, držte 6 palců. Tak, mělo by tady něco být, aspoň samá verbež tady. No tyjo, v té džungli, nevím, jestli tam zrovna něco bude, ale možná, že jo, oni ještě neschořeli tu verbež, to je hrůza. Já to vemu takhle rovně, protože v těch lesích si pamatuju, že za starších verzí tady bejvaly ovečky. Bejvalo tu hodně oveček, co si vzpomínám, ale nevím, jestli tomu bude tak i doteď, ale myslím si, že ne. Ale můžeme to zkusit, že jo, naše štěstí, ale myslím si, že štěstí mi moc nebudem.
Ale nechodil bych moc daleko, aby jsme se ještě do konce dílu vrátili zpátky, aby jsme nezabloudili, abych nemusel zapínat ten screen a koukat se do těch souřadnic. Já si budu asi zapisovat někam na papírek, což je asi teďka pozdě. Ale jdeme zatím rovně, tak se akorát otočím a půjdeme zpátky, že jo. Ale zatím žádný ovečky, žádná známka civilizace, nic. Tamhle vidím asi... A krávy, výborně. Počkej. Jo, to jsou vlci. Vlci, vlky zrovna nepotřebuju, když nemám žádný kosti, ale krávy taky dobrý, krávy taky dobrý. Hele, ovečky, paráda, super, máme to hned za humnama, takže se asi hned vrátím a hned si uděláme postel, aby jsme tady nestráceli čas. Tak, super, jedna ovečka, druhá ovečka, třetí kravička, výborně, bůček, děkuji paní. Tak, super, máme tři, dobrý, tak se asi hned vrátím, protože... Se tam musím vyspinkat a tak dále. Nakutáme si tam poblíž naše ty, tady to taky nevypadá. Počkej, tady je to... Cože? No to je hezký. To je moc a moc hezký. Nespadlo to na mě, jsem dobrý. Tak já tady budu muset vylézt, protože teďka jsem v Hele, kokobíně. Tady to je taky zajímavý, taky podchody. Já se budu muset vydrápat nějak nahoru, ale tam byla láva, jsem zahlídnul. Zahlídnul jsem jí koutkem voka. Koutkem voka jsem jí zahlídnul, ale vypadá to, ta džungle docela hezky. Asi se v té džungli nějak ubytuju, protože se mi ta džungle zase začala líbit. Mně se líbí hlavně v té džungli taková ta hodně světlá tráva, to je naprosto luxusní. To je naprosto eňoňuňo, úplně zulíbání, fakt nádherný. Tyjo, ta tráva, to je naprosto, já mám z toho chutí zlíbat. Tak, jdeme teda zpátky. A vypálíme si, tyjo, doufám, počkej, kostlivec. Kde jsi, kostlivče, tady jsi, kostlivče, já chci tvoje kosti, strč si ty šípy do řiti. Hej, tak, my jdeme teda zpátky do našeho přebytku, dobytku, dál to neumím, mě to na základce nenaučili a to asi už je všem známý. Tak, myslím si, že jdeme dobře rovně si myslím, hele, čau. Tak, tady mají kytky, tudy má, snad jdeme dobře, doufám, že jo. Jo, jsme tady, paráda, super, hop. Tak, dobrý. Paráda. Super, hele, asi zničím tu ten strom, tady mi tady asi docela hodně sejří. A asi bych si do příště offscreen nakutal nějaký to dříví a příště bychom mohli... Tuto bych asi zahladil. Tady je klej, to je klej. Jo, to je klej, výborně, máme klej na uhlí, takže si uděláme i můj komínek. A postavil bych si ty takový svůj normální domeček, který stavím úplně po každý, v každý sérii, můj první domeček, který jsem kdy postavil, ten postavím i tady a je to prostě taková moje nostalgická vzpomínka, ten domeček je prostě nádherný, takový útulný, zároveň hezký, zároveň prostě úžasný. Tak, vypálíme si ty stromečky, vypálíme si ty, já už jsem úplně vymluvený, vymluvíme si ty stejky, nevím na čem, tady na tutom, dobrý. A já jsem si chtěl vlastně teďka udělat, můj primární cíl bylo si udělat postel, ale to bychom si museli nejdřív udělat tady ložnicu. Ložnici si uděláme, ty si uděláme vchod do ložnice, takhle, ať to máme hezký, ať to máme krásný, ať nám všichni závidí, jak to máme krásný. Tak, sice to bude jenom provizorní, potom to bude asi skladiště, až si udělám ten domeček, tady ten domeček budu stavit takovou další dobu si myslím, než to tam všechno zařídím, já se vždycky přestěhuju úplně do novýho, jakoby, já se rád stěhuju, já jsem takový stěhovavý člověk, já vždycky, když něco mám hodně, mám to něco hodně postavený, už je to hotový, tak tam nerad se držu na jednom místě, tak se prostě někam přestěhuju, postavím tam další věci. Rád se stěhuju, rád začínám znova Minecraft, prostě mě to strašně baví všechno znova získávat a prostě to mám rád. Tak, ono by to chtělo vlastně dvě postele. Ta jedna tady bude vypadat divně, no to je jedno, zatím bude jedna. Zatím budu samotář. Ale chtělo by to teda nějaký to dřevo, který asi půjdu ještě ven nakutat si myslím, což by bylo docela super. Aby jsme si udělali ještě podlahu dneska a tak. Tak, super. Tak, postýlku, já jí dám teda zatím takhle šikně. Dáme sem takhle na to torčky, takhle, výborně, ať tady máme světlo, ať spinkáme, ať na to dobře vidíme, že jo? Ať na to krásně vidíme, že jo? Tak, já si tady asi vykutám rovnou tady tu podlahu a asi si rovnou uděláme tu podlahu z toho černého dřívíčka. Udělal si asi šachovnicovou podlahu, nevím, teďka si nejsem jistý, co by se k těm dveřím hodilo, ale asi to udělám. Rovnou mi vypadnou dveře, dobrý, to nevadí. Tak, rovnou to uděláme tady pod tou
pod tou postelí, takhle, krásně podebereme postel, tak, dobrý, teďka uvidíme, jak krásně funguje ta gravitace, tak, výborně, děti, takhle funguje gravitace. Pokud někde budete něco podkopávat, tak vždycky vám to zůstane prostě takhle viset. To je zákon gravitace podle Hradoura, jasný? Tak, Hradour vám to všechno vysvětlil, ještě tady něco, tak, dobrý. Tak, já jdu teda zničit pár stromečků, pár tam ten černých stromečků. Tak, já mám prostě černou rád, černá, to je prostě moje barvička. Černička, černá, černá barvička, to je moje barvička. Tak, super. Tak, dobrý. Tak, tyjo, já se budu muset vyšplhat takhle nahoru. Nenechám tady UFO strom, to je přece neslušný, ten neslušný si vždycky pamatuju, když jsem hrával na těch serverech, to už je strašně dlouho. Hrával jsem na českém Pařanově, jestli ho znáte, tam všichni nechávali prostě ty, prostě vykutali takhle strom, takhle. A tu to tam nechali, byl to plný svět, všude to bylo. Fuj, já jsem z toho kverte vždycky tak odporný, tyjo, pak všichni to banovali, že jo, všichni dostávali ban za to. A pak prostě unbanli a znova to dělali, šílený. Šílený, já vždycky dokutnu ten strom úplně do konce, tyjo. Myslím si, že řešení bylo si tam dát ten tri-kapitátor na server, jo, ale nevím, no, pak by všichni měli tunu dřeva a tri-kapitátor není tak špatná věc. Přemýšlel jsem, že bych se ho sem dal, ale myslím si, že by to bylo docela zjednodušení práce a nevím, jestli by se vám to líbilo, no, ale nevím, přemýšlel jsem o tom, ale asi to nechám takhle, jak to je. Takhle prostě, aspoň máme takový pocit z té práce, jo, vykutal jsem ten strom, prostě jo, mám z toho ten krásný pocit. Úplně z toho teču. Tak, rovnou bych mohl asi zasadit tady stromečky. Sice nevím, jestli by to byl dobrý nápad, ale asi jo. Tak, asi teď... Ty, kde mám dveře? Počkej, já jsem se nějak ztratil, jo, dobrý, já jsem zabočil úplně špatně. Jak tady ten strom, ten strom mě mate, jo, nemať mě. Tak, dobrý, já jsem teďka byl úplně zmatený, kde mám dveře. A pak mi došlo, že jsem je vlastně zničil. Tak, takhle. Počkej, tady bude, tak, teďka potřebuju takhle surový. Tak, já se tam nedostanu, ježiši, počkej, tak to jsem udělal špatně, to jsem udělal zase chybu, takovouhle chybu udělám vždycky, když to dělám prostě pod postelí nebo pod bednou, tak udělám vždycky takovouhle chybu, že to vždycky musím zničit, abych se tam prostě dostal. To samý jsem udělal tady pod tou bednou, paráda, nikdy mi to nedojde a vždycky to takhle udělám, vždycky to takhle zeštvu. Tak, dobrý, paráda. Teďka by to chtělo sem dát ty dveře. Tak, dvoje dveře, jedna, dva. Paráda, dveře, krása, super, paráda. Myslím si, že paráda. Tak, dobrý. Všechno dobrý. Všechno super, paráda. Tak, dobrý, uf. Tak, co pak tady máme? Tady nám to roste, že jo? To nám roste, paráda. A já si myslím, že by to bylo asi pro dnešní díl všechno. Myslím si, že jsme toho asi udělali dost, hele. Máme podlahu krásnou, máme postel, všechno, co si můžeme přát, bedničku, pekárnu, hele, už nám to vypeklo, tak já tam můžu rovnou strčit nové věci. Tak, rovnou tam strčit takhle nový. Tak a já se s vámi asi rozloučím, protože, poprosím vás, pokud se vám video líbilo, dejte samozřejmě like, odběr, komentář napište, pokud chcete další díly, sdílejte mě. A já bych chtěl strašně moc poděkovat Nakašimu, že mě přijmu do tuté úžasné skupiny a chtěl bych zase na druhou stranu pozdravit i vás, který jste v tuté skupině. A snad se vám bude moje tvorba líbit, snad spolu budeme vycházet. Tak když tak dejte like, zanechte komentář, jestli se vám to líbilo nebo ne. Když tak dislike, když tak napište, co se vám nelíbilo a co bych měl příště zlepšit. Takže já s vámi sloučím, těším se s vámi u dalšího videa. Takže zatím z webuštice, mějte se krásně, s Bohem!